výborný, protože přece jenom ten Boeing si nemůže dělat podobný kousky a... A jakmile Boeingu je jenom minimální turbulence, tak většina posádky to je připravované samozřejmě, tak okamžitě jančí, takže... I pro pilota jsou vlastně tady ty plzeňské letecké dny takovým oddechnutím a možností se vyřádit. Ale ještě předbíhám, ještě předtím uvidíme fakci Spitfire'a. Je to dynamická ukázka z toho.